Tak, takhle se to dělá. No. Tam do zádu běž vytírat, tam do zádu. Tam no, ne mamu, tam do zádu běž vytírat. Tam to ještě není. Ještě to tam není pořádně. No, tam do zádu ještě tak. Tak. No, tam to ještě chybí. Tak, hezky v tom rohu, no. Tam je to odfláknutý. No, tam pořádně. Tak, no, tak, teď je to lepší už.